Jezdí. Proč nevítá hosta? Před týdnem se vypravila děvinka moje starostlivá do města pro šafrán a trochu toho zázvoru. Pro šafrán? Pověz mi něco o ní. Tak, před týdnem se vypravila do města pro šafrán a trochu toho zázvoru. Dál, jen dál. Děvinka moje starostlivá. Líčíš, před týdnem říkáš, jsem vypravila, to musí být ženská. No, už jak jsi říkal to? Do města. Ne. Se vypravila. Po šafrán. To. Tedy blondýka říkáš. Malo by se to říct. Modré rdíky, růžové oči. Ano, ano. A ještě řekni, že je nežná. Je nežná.